Ahoj, ahoj, tady je Ráč, já vás srdečně zdravím, vítám vás u hedvábné mapy. No, říkal jsem si, natočím hedvábnou mapu, měl jsem na to chuť, ale že bych věděl, jako na co se budu ptát, to vůbec, říkal jsem si chvilku, jestli nenechat tu hedvábnou mapu promlouvat, tedy neklást otázky, což vám dává prostor zeptat se na svoji vlastní de facto. A nebo to prostě nechte jenom plynout a třeba vám to někam zapadne. No, já ovšem tu hedvábnou mapu jdu hrát hlavně sám pro sebe, abych rozbil takovou denní rutinu. A taky, abych pravdu řekl, jsem si říkal jednu věc. A ta jedna věc je, že když jsem točíval pořady každý den, tak to vlastně zvláštním způsobem člověka udržovalo v nadhledu. Jo, v takovém nadhledu. A já jsem říkal, docela mi to chybí. Docela mi to chybí. Konec konců jsem teď doma, nemám nic na práci, novou jsem si ještě nenašel. A tak kdo ví, no, třeba teď každý den něco natočím. Ježíš, to je zase příslep Ráči. Nebudu nic slibovat. Prostě dneska mi to přišlo, dneska natočím. Pokud mi přijde zítra, zítra natočím. Nevím proč, tentokrát mi tady přišlo mít i ty čity, které obvykle nepoužívám. Možná jenom tak mě teď napadá, jestli... No tak nevím, jestli dojdem k páté otázce. No dobře. Pokud padne pátá otázka, pátý kolo, tak asi bude nějakým způsobem důležitá pro vás všechny. No. Dobře. Dvacet dva, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jed
k druhým definuje vztah mnohem důležitější, vztah sám k sobě. Takže tento vztah je třeba teď poupravit, dobře. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedna, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatnáct, dvacet, dvacet jedna, dvacet dva. Kolik jsem říkal? 25. 23, 24, 25. Ty a Bůh. A pokud jsem 25 neříkal, tak to taky není náhoda. Jako já jsem teď šel včera nebo předevčírem. Ne, byl jsem u maminky a říká mi, já vůbec nevím, kam jsem dal takový kelímek na pivo. Přičemž já z něj piju jenom šťávu de facto. Pivo jsem měl teď po roce asi. A říkám, já vůbec nevím, kam jsem ho dal. No, když jsem přijel domů, tak jsem si šel ohřát jídlo. No, takže v mikrovlnce, že jo. Jako asi 5 dní tam byl. Neuvěřitelný. A že jsem ho hledal. A včera jsem si teda říkal, no asi budu muset vždycky chodit nejdřív do mikrovlnky. Pak na toaletu, tam občas něco odložím. A kam ještě? Do lednice. Jo. Takže, co jsme to vytáhli? Ty a Bůh. Bojuješ, už nevíš ani jak dlouho. Život je jeden vleklý boj. Je to, jako bys o tom četl v nějakém památníku. Problém je v tom, že nevíš nic o Bohu. Nevíš, že je. Možná ho i popíráš. Bojíš se, že ti vezme, co ti patří. Když ti to vezme, celý život se ti rozplyne. Doslova zmizí. Obchodník s cennými papíry se bojí, že mu Bůh vezme cenné papíry i obchod. Gej se bojí, že z něj udělá tvora, co je na holky. Čeho se bojíš ty? Myslíš si, že tě chce Bůh potrestat? Vidíš, je to jenom tvůj odpor, je to jenom tvůj vztah k Bohu. Porovnej si vztah k Bohu a uleví se ti, protože zjistíš, že nemusíš vůbec bojovat, ani s lidmi. Ha. No. No, vidíte to. Hmm.
Porovnat si vztah k Bohu. Dobře, tak si to tady zapíšu. Porovnat si vztah k Bohu. Nevím proč, teď mi ale chodí jako nějakého pomocníka se vytáhnout k tomu. Aby to nezůstalo v rovině, že to tady konstatuju. Byť jenom sám pro sebe. A čakrový karty mi chodí, máme tady po ruce. Na mé činy lásky plně podporují rozvoj všech bytostí, kterých se dotýkají. Mé činy lásky plně podporují rozvoj všech bytostí, kterých se dotýkají. Tím, že tyto činy konám, porovnávám si vztah k Bohu. Něco mi chodí jako nebýt zahořklý. Jo, že vlastně o to jde. Jako ne... nedělat... Nepřestat dělat něco jenom proto, že jsem Boha vnímal jako trestajícího třeba. Dává vám to smysl. Mně to smysl dává. Jo? To je třeba důvod, proč stále jako točím ještě nějaká videa. Jo, že vlastně já je točím pro sebe, ale předpokládám, že potěšují i vás nějakým způsobem. Ne? No, nebudu tady filozofovat. Jdeme dál. Třeba se nám to ještě nějak rozvine. 6, 14, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Zapomeňte. Dobře. Zapomeňte je cesta, která říká, klíčem ke šťastnému životu může být i zapomnění. Ne zapomnění ledajaké, ale zapomnění, které vám pomůže rozšířit víru v to, co vás přesahuje. Zapomnění, které dává růst tajemství. Vědec v naší mysli osvětluje i místa, která mají zůstat v utajení, aby byla zachována rovnováha. Dobře. Takže teď by to chtělo... Co dál? 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 15. Dovednosti. Něco jsi se naučil a to ti teď brání v tom jít dál a naučit se něčemu novému. Zakládáš si na tom, kdo jsi, co umíš a jak to perfektně zvládáš. Ne, ne, ne. Zapomeň na to, kdo jsi. Jsi nikdo v tuto chvíli. Vše je před tebou a ty máš šanci se naučit věci od píky. Nevěříš? Pak si na to zapomněl. Takže nebýt zahořklý, obohacovat svůj život svými vlastními činy druhých lidí, jakože obohacuji život druhých lidí a získávat nové dovednosti. Možná to pomenujeme od píky, získat nové dovednosti. To teď vlastně tak jako mámo. Tak nevím, jestli si to dělám jenom pro sebe, nebo jestli to je užitečný i pro vás. Teď jsem z toho celý. No ale tak, může to zarezonovat s kýmkoliv z vás, že jo. No protože to je, jakože když jsem zakončil podnikání, si říkám, tyjo, co teď? Co teď? Kdybyste viděli, na jaký internáty jsem teď odepisoval, to byste se pobavili. No. Tak. Jestli na to nevytáhnout ještě kartičku.
Všechny citové energie, které už pro mne nemají aktuální význam, nyní bez překážek odplouvají zpět do zdroje tvůrčí síly a tak se staní. A tak se děje. A tak se staní. A tak se děje. A tak se staní. A tak se děje. No dobrá, dobrá, dobrá. Teď mi chodí, že to pětka je číslo počet otázek. Počet kol. Máme dvě za sebou. Tak se přesuneme k další. Nebo nevím, ještě mi přijde s vámi sdílet? Ještě mám něco sdílet? Není potřeba, dobře. Tři. Tři. Takhle, já když jsem říkal, že byste se divili, no jako divili. Úplně obyčejný práce, že jo? Ale když jsem tam posílal svůj životopis, tak jsem si říkal, Kriste pane, to se nemusel vůbec žádnej posílat, že se vůbec nevztahuje k té práci. Jestli mi rozumíte. Tak, tři. Nevím, jestli jsem hodil, hodím znovu. Když co. Deset, dvacet. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedna, dva, tři, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, dvacet. Druzí. Jsme tam, kde jsme byli. A dvacítka tady už byla jednou, ne? To je taky asi důležitý číslo, dvacítka. A 16, 19, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 2, krása. Jsi posedlý formami, máš jasně vyhraněný vkus, co se ti líbí, co se ti nelíbí. Je to extrémní, nemáš soudnost. Tvá soudnost může vyplynout teprve tehdy, když dáš prostor své vnitřní kráse. A to není to samé, jako když si řekneš sám sobě do zrcadla miluji se. To je málo. Tady musíš udělat krok stranou. Nesmíš do toho zrcadla vidět. Je to ozdravění, je to realizace nového životního stylu, osvobodit se od forem požadavků, názorů, vlivu médií, je to odklon do ústraní. Příroda ve své podobě by ti pomohla očistit tyto názory, nánosy iluzí. Možná se ti pak i někdo zalíbí. No. Žij bez zrcadla, mi se tady chodí napsat. Žij bez zrcadla. Přičemž v mém bytě je docela dost zrcadel, když se to tak vezme, ale pamatuju si přesně v období života, kdy jsem žil bez zrcadla a skutečně člověk jako nevnímá, jo, ty formy tolik, pak je občas samozřejmě v šoku, když vyjede do města a vidí se, jo, někde v nějakém zrcadle. Jako asi pamatuju v období, když jsem bydlel v Oslovicích, jezdil jsem do Prahy a vrátil jsem se zpátky a cítil jsem se úplně mizerně, protože jsem se všude viděl. A říkal jsem si, to je hustý, jak ta Praha má takový to, jakože, že úplně si že si sám sebe zošklivíš. Jako když se, ale to není jako, že by se člověk posoudil. Ne, po celém dnu, kterým stráví procházením tou Prahou a po celém dnu, kdy se vrací jakoby domů unavený, tak najednou zjistí, že ta krása jeho někam jako odešla. Jo? A je to v tom, že tady jsem se zahlí, tady jsem se podíval na něco, tady něco chtělo moji pozornost. Tady jsem se viděl v nějakém kontextu. Ale přitom, 30 dní v Oslovicích a paráda. Jo? Nějak v tomhle tom duchu. Takže jako nekoukat do zrcadla. No, pro někoho to může být náročný úkol, když musí chodit do práce. No ale jak říkám, nebo pobyt v přírodě, že jo? Nebo jak říká věštba. Že příroda tě může očistit. Jo. To úplně vidím, jak to dělá. Úplně mi z toho je i špatně. V první řadě detox, že jo? Detox ve smyslu od techniky.
detox od takových těch spojení. Úplně to vidím, jak to od závislostí. Detox. Ty jo, teď kam jako vyrazit do přírody. Takhle já ji mám za domem. Ale jako já, to jo, když se podívám ven, zima, brr, vůbec se mi tam nechce. No nicméně, příroda si nás volá. Tak, pomocník teda, pomocník. Drsný vítr života mě ohýbá a dává mi příležitost, abych nově porozuměl moci a ještě smysluplněji ji využil. No, možná, že vítr jako takový mě může taky pomoct. No, včera byl vichr, že jsem myslel, že mě unese z balkonu. Otevíral pořád dveře dokola, ten vítr. Jo, jak jsem je přibouchnul a otevřel je. Já jsem tady z větrné ulice profoukaný dost, teda bych pravdu řekl. Takže, to je třetí věc. Žij bez zrcadla, nesleduj se tolik, nelpi tolik na nějaký kráse. Ježišmarja, včera, když jsem lez do postele, tak jsem si připadal úplně jak Melisandre. Když si sundala ty náramky a... Jo. Tak, čtvrtá. Čtvrtý kolo. Čtvrtý kolo. 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Brány do duše. Ty jsme tu neměli. Tak, brány do duše. Brány do duše. Brány do duše. Emoce jsou branami do naší duše. Skrze emoce poznáváme sami sebe. Tak. No tak kolik to je? Já budu muset počítat asi na prstech, nebo počkat, 7, 20. Zase ta dvacítka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nelaď se. Nelaď se. No to je zajímavý. Cože to je? Brány do duše. Brány do duše. Nelaď se. Možná o tobě říkají, že jsi empatický, jedno velké ucho. Ale ve skutečnosti si jen dones, přines, skoč pro. Přestaň se lidem vnucovat. Přestaň s nimi jednat, jako by byli tví páni. Ať je to rodina, přátelé nebo kolegové v práci, úkol je týž a ten samý. Nevciťuj se do potřeb druhých, nelaď se na ně. Nevyptávej se na jejich životy, nezdílej s nimi, zařiď se teď pro sebe. Přesně, přesně to teď cítím. A to jsem teda, když jsem to vyrobil, tu hru, to už je let, to už je let. Ono to zní drsně, že jo? Ale já tam cítím, že tam je něco jako zneužívání. A teď jsem to řešil taky. A není nic jako, jak to říct, není nic imaginárního. A říkal jsem si, to jo, jsem blbej, anebo opravdu se nemám vůbec ladit a nemám být tak starostlivý a nemám, opravdu ne. Takže možná to máte teď taky. Takže čtvrtá věc je, zařiď se teď pro sebe. Zařiď se teď pro sebe. Vykřičník. Dva, tři. Tři vykřičníky. O, kartičku, kartičku. Třeba to zjemní. Aha, prázdná karta. Takže, Takže si dovytáhneme, jestli jde k tomu nějak dojít oklikou. Moje schopnost jemnohmotného jednání se v mém životě rozvíjí k prospěchu všech zúčastněných. Ha, ale to je jakoby popis toho, té schopnosti, jo? A teď je to poselství vlastně, já tu schopnost mám, a tady ještě jemnohmotného jednání. Ha, teď mi chodí. Tím, že se zařizuju pro sebe.
se moje schopnost jemnohmotného jednání v mém životě rozvíjí tak, že ku prospěchu všech zúčastněných. Že se to nevylučuje. Prostě se to nevylučuje. A teď pozor, přichází pátá otázka. Nebo pátá záležitost. Velmi důležitá, pát, to už víme. Ha? Co? 9? 9, 10, 14. Dobře. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Říkal jsem 14. Odpočinek. Odpočinek. Tak, najdeme si cestu odpočinek. V době zaměřené na výkon jsme zapomněli odpočívat. Ženeme se za výdělky, ženeme se proto, abychom zajistili sami sebe, ale kdy to skončí? Najít rovnováhu je přece jednoduché. Pokud hedvábná mapa vybere cestu odpočinek, dostáváte jasnou informaci o tom, že jste nějakým způsobem přetaženi. No já jsem přetažený už asi rok. Nebo dva pomalu už to bude. Ježišmarja, toto letí. A říkám si, rádži. Jak dlouho chceš odpočívat? Ty jo, ale já bych odpočíval furt. Já nevím, co vy. Já bych odpočíval furt. Já furt spím. No, to, že nebudu mít co jíst příští týden, to už je jiná. Aspoň zubnu. Tak. Ježíš Maria, co jsem to chtěl? Čestu odpočinek jsme si přečetli, teď ještě hodit po plivu kostky. Tak. A teď jako co je tohle? Čtyřka. Čtyřka. Tak, 18, 19. Dobře, jdeme. 1, 2. Tam má nějaký chlup na tom, nebo co? Asi Amalčin. 1, 2. Co jsem říkal? 14, 4, 18, 19. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Tady mám opětování. Tady je napsané opětování. Asi jsem jako si neskontroloval háčky, čárky, nebo se to nevytisklo. Hele, tady koukám. Aha, oni už mi asi... To je zajímavý. Tady jsou, jako kdyby se nedotiskly. Jo, takhle, už tomu rozumím, proč to tam není vidět. No, já teď nemám brýle na dálku. No, to tam je, ale ono se to přelilo černou barvou. Opětování, odpočinek. Odpočinek, cesta odpočinku, cesta odpočinku, opětování. Ať tomu věříš, či nikoliv. Energii teď získáš tím, že se postaráš o druhého, že převezmeš část odpovědnosti, že zkrátka opětuješ to, co ti přichází, a co možná bereš jako samozřejmost. Nezapomeň, že nic nemá věčné trvání, ani dávání druhých. Což nevylučuje to předchozí. Protože tady je to opětování. Tady to bylo jednosměrné. Tady se naciťuješ zbytečně na potřeby lidí, kteří vůbec ti nic výměnou nedali, nebo se o tebe nestarají, nebo jsou vypočítaví. Jo? Takže proto. Tady je vidět, že nás to vrátilo zpátky k tomu, že energii můžeme získat a odpočinout se tím, že někomu s něčím pomůžeme. To je dobré vědět. A kartičku k tomu. Potřebuju se pouze otevřít tvůrčí síle, aby se vyřešily všechny moje problémy. Což může být jako těžké třeba teď pomoct někomu, když sám se mám zařídit, abych já přežil, abych měl. Já se potřebuju otevřít tvůrčí síle, aby se vyřešily všechny moje problémy. To je hustý. Opětování.
Opětování. Až tady místo na jednu. Dobře. Tahle byla důležitá. A ještě je tu prostor na jednu poznámku. 2, 6, 8 a 5 je 13. Doufám. 2, 3, 4. No teď vím prd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vnitřní pravda. Vnitřní pravda. Možná leží jádro vašeho problému v tom, že nevíte, co je vaší vnitřní pravdou, že si ji zkrátka neuvědomujete. Nahlédněte sami sobě pod pokličku. O lala. O lala. K tomu splendíčkny. Mon iný kilot a van a lážetku. Ten se mi teď vybavuje nějaká báseň od Rimboda, ale vůbec nevím, co říkám. Já jsem se ji naučil nějak. Jak se to řekne? Podle poslechu. A Bůh ví, jestli dobře. Tak, vnitřní pravda. Jdeme na to. Pojďme nahlédnout naši vnitřní pravdu. Snad nás to nerozseká. O, 6 a 11 je 17. 1, 2, 3 a 4 a 5 a 6 a 7 a 8 a 9 a 10. A už jsem zapomněl. Kolik mám odpočítat? 17. A 11, a 12, a 13, a 14, a 15, a 16, a 17. Pomoc v nouzi. To je zajímavé, že ty poslední tři jsou na téma pomoci, že jo? Pomoc v nouzi. Tvůj život se hroutí, je to intenzivní očista, to vám můžu potvrdit. Všechny představy, plány, koníčky, vše, co jsi měl, odchází a je to už skoro pryč. Máš dojem, že jsi na to sám. To je přesný. A nejsi, někdo tu je, někdo ti chce pomoci, kdo to ale může být? To se ptám každý večer. Kdo ti může pomoct? No nicméně, nejde o to, kdo ti může pomoct. Nebo jde o to, ale kdo ti může pomoct, otázka. Jde o to, že tohle je součástí tvojí vnitřní pravdy. Že potřebuješ s něčím pomoct. Že tvůj život se hroutí, je to očista, všechny představy, plány, koníčky, všechno, co jsi měl rád, je pryč, teď je tady prostě nějaká spoušť. Máš dojem, že ti nikdo nemůže pomoct, ale přesto tam někdo je. A ty musíš zjistit, kdo. A pokud se tomuhle otevřeš, tak máš jako napůl vyhráno. Napůl. Čtvrtá čakra, léčí se tím tvoje srdce. Nemáme tedy k tomu přímou cestu, tak ještě jednou kartičku. Vedlejší yang čakra. Probouzí se ve mně prastaré vědění moudrého bojovníka. Tím se dostáváme někam na začátek. Život je boj. A taky ty vzkazy v památničku. Život je boj. Rádi, ahoj. Někdo to takhle napsal mojí mamince do památníku a mě to vždycky odvařilo v dětství, když jsem to čet. Že to byl takový silný jako program, a pravda je, že za dob komunismu to bylo všechno jinak. Ale třeba to bylo pozbuzující poselství. No, takže otázka je, co je otázka? O čem to dneska bylo? Pojďme si to shrnout. Porovnat si vztah k Bohu, nebýt zahořklý a dělat to, co druhým přináší třeba radost. Začít dělat něco od píky, získat nové dovednosti. Nesoustředit se tolik na to, jak vypadám. Zařídit se víc teď pro sebe. Opětovat, pokud někdo
mi dává, jo, tak opětuji. A ano, vnitřní pravda je, že bych potřeboval pomoc v nouzi. To mi může ulevit, když to přestanu popírat. Takže to je 6 bodů z dnešní hedvábné mapy. Nevím, něco mi chodí ještě něco vytáhnout, ale nevím co. Čím bych to doladil? Kruci, čím bych to doladil? Přemýšlej rádi. Tři karty, jedna, druhá, třetí. Zařiď se, abys přežil je první, kterou jsem zahlíd. Což zařiď se teď pro sebe. Jsi láska, přes jakýkoliv pocity, který máš, jsi pořád láska. K čemu je zjevení, když člověk nežije už to, co ví? Takže, víme toho dost. Teď to prostě jenom dávat všechno do praxe. Jdeme na to. Čau, čau.